Energie a paliva je obor zabývající se chemickou podstatou energetiky a palivářství. To znamená, nemusíte čekat žádnou jadernou fyziku, není to nic takového. Zabýváme se hlavně úpravou vody, korozářstvím a třeba termochemickým procesem. Dostal jsem se k tomu tak, že mě už na střední hodně bavila chemie a vždycky mě bavily exkurze v elektrárnách a hodně jsem se inspiroval elektrárnám a hodně mě to bavilo, vzrušovalo. Něco velkého, něco, co bylo silnějšího než já. Zároveň jsem byl vždycky jaký malý pyroman. Už s klukama jsme si hráli se sirkama, hráli jsme si prostě s petardama, různý práskací kuličky a tak podobně. Tak oheň mě zajímá, protože to je nějaký živel, něco nespoutaného, něco, co nemůžeme pořádně ovládat a bez toho síla velká, to mě baví. Chemie oproti ostatním předmětům nabízí nový set pravidel, který nikde jinde nenajdete. A to se mi na tom hodně líbilo, že vlastně se to dá naučit úplně od začátku. Nic z toho, co se učíte dřív, k tomu nepotřebuje. Můj výzkum konkrétně se věnuje korozi v superkritické vodě. Superkritická voda je vlastně hodně zahřátá a natlakovaná voda. Můžete si to představit jako čtvrtý skupenství. Je to něco mezi kapalinou a párou. Nové reaktory čtvrté generace by superkritiku mohly používat jako chladivo místo normální nebo těžké vody. Myslím si, že je to důležitý, protože jaderná energetika se dál rozvíjí a myslím si, že jsem součástí budoucnosti. Ve svém volném čase rád běhám už několik let, především vytrvalostní běhání, žádný kratší trasy, spíš ty delší. Je to něco, u čeho si dobře odpočinu a vyčistím si hlavu, zvlášť ve zkouškovém období se to dotvrdí. Existuje spoj mezi během a energetikou, protože i o lidském těle se říká, že je taková továrna. Vlastně, když se dobře najíme, tak pak v těle vytváříme energii a to je pro sport důležitá. A zvlášť u toho vytrvalostního běhu je to potom poznat. Mě v mém životě hodně baví poznávat a chápat svět a v tom mi chemie a vysoká škola hodně pomáhá, protože chemie je všude kolem nás. Třeba proč věci hořejí, nebo proč voda zamrzá a tak dále. Všechny tyhle ty otázky si díky vědě a chemii jsem schopný zodpovědět.